Ahoj, video, které za několik vteřin uvidíte, nastavuje zrcadlo, nebo jinak. Prostě jsme to s kamarádama natočili, hlavně proto, aby jsme to potom poslali do takové jedné soutěže, kde spolu jakože bojují videa, které popularizují vědu. Jestli se vám teda bude líbit, tak mi uděláte radost, když kliknete na odkaz v popisku tohle videa, tím se dostanete na stránky té soutěže a tam budete hlasovat pro nás. A taky se hlavně potom podívejte na videa i těch ostatních tvůrců, protože to je asi hlavní smysl té soutěže, že? Aby se na ty videa vůbec někdo díval. Jinak, abych citoval text na těch stránkách, tak hlasujte pečlivě. Každému videu lze totiž udělit hlas pouze jednou. Denně. Takže asi chápete, jak je ta soutěž přitroubá. No nic. Děkuju, užijte si to a mějte se. Pozri, dievča, toto je plazma, štvrté skupenstvo hmoty. Počkej, s tím nesouhlasím. Taky si nemyslím, že je plazma čtvrté skupenství hmoty. Ale prečo? Veď... Jedná látka sa roztečie na kvapalinu, kvapalina sa vyparí na plyn a keď dodávame teplo ďalej, z atomov plynu sa odtrhnú elektróny a vznikne plazma, štvrté skupenstvo hmoty. Jenže! Změna skupenství je zároveň i změnou takzvané fáze. Ovšemže ne každá změna fáze musí být nutně změnou skupenství. Například diamant a tuha v tučce jsou jen dvě různé fáze stejného prvku – uhlíku. Když se látka mění z pevné na kapalnou, plynou, anebo naopak, dochází k takzvanému fázovému přechodu prvního druhu. V průběhu této změny se teplota látky nezmění a přijímané nebo odevzdané teplo se využije právě a jenom na změnu skupenství. Jenže co plazma? Když dodáváme plynu energii, odtrhává se od jeho molekul postupně více a více elektronů. Říkáme tomu ionizace. Přitom ale pořád roste i jeho teplota. Tedy... s teplotou v plazmatu je to vůbec zvláštní. Jako taková zářivka. Zatímco elektrony mají teplotu několik desítek tisíc stupňů, ostatní částice mají teplotu pokojovou. Existuje i takzvaný fázový přechod druhého druhu, kdy se vlastnosti látky sice skokově změní, ale při té změně není potřeba dodávat žádné skupenské teplo. Například... od určité teploty ztrácí látka své ferromagnetické vlastnosti. Taky třeba, když schladíme cínové nádobí pod 13,2 stupně Celsia, může se začít krystalická mřížka cínu měnit ze čtverečné soustavy na krychlovou. Nádobí se potom začne rozpadat na prášek. Naše prababičky tomuhle jevu říkali cínový mor. Co ale plazma? Když začneme ionizovat plyn, žádné skokové změny neuvidíme. Plyn bude prostě jenom čím dál víc ionizovaný. Ať už máme jen malilinka to ionizovaný plyn, jakým je třeba vzduch kolem nás, a nebo částečně ionizovaný plyn v laboratoři nebo průmyslu, a nebo plně ionizovaný plyn na slunci, to, čemu z toho už budeme říkat plazma, závisí čistě na naší dohodě. Stejně tak, jako záleží na naší domluvě, komu budeme říkat ještě dítě, komu dospělák a komu už stařec. Čtvrté skupenství hmoty je tedy spíše metafora. Ke skutečnému fázovému přechodu prvního ani druhého druhu, a tedy ani ke změně skupenství ve fyzikálním slova smyslu, totiž nedochází. Tak co? Ještě pořád si myslíte, že je plazma čtvrté skupenství hmoty?